Já jsem nesmírně rád za dnešní akci, protože vidím, že z celé republiky se tady sjelo spoustu ředitelů, kteří řeší obdobné problémy. Ráda se dozvím, co kdo řeší a jak to řeší, jak se s tím popere. Jakákoliv aktivita, která je v rámci sdílení zkušeností, je důležitá pro toho ředitele, protože může najít inspiraci anebo vnitřně si potvrdí, ano, dělám to správně. Je úžasný slyšet, že v tom nejsme sami. Nacházíme se v pražském hotelu Olšanka a za mnou vidíte účastníky historicky prvního setkání ředitelů škol k tématu sociálního znevýhodnění. Takováhle setkání by měla být častěji, protože pokud je to online, tak vlastně my se k sobě nedostaneme. A tady takováhle akce, kde můžeme skutečně se potkávat, je velmi přínosná. Ředitelé k ředitelům přistupují jako rovný k rovnému a mohou si pomoct s řešením problémů a situací, které znají ze svých škol. Vědí, jak je řešit a vědí taky, kde jeden druhého najdou. My jsme na tu pozici přistoupili díky tomuto projektu, protože se nám to tam líbilo a ve škole jsme měli spoustu problémů. Sociální pedagog v naší škole je velmi důležitá osoba, protože se nám opravdu o 100% zlepšila komunikace s rodiči, jak problémovými, tak se žáky, a nastolili jsme si důvěru mezi žáky a rodiči a je to pro naše pedagogy velkým přínosem. Ta pozice nás předtím ani tak nenapadla, že bychom ji vůbec mohli mít v té škole. To, po čem jsme léta volali, že kdybychom tak měli psychologa, kdybychom měli sociálního pedagoga, najednou to máme, můžeme s tím pracovat a na té škole je to obrovský poznat. Asistent pro sociálně znevýhodněné žáky je ten člověk, který s nima komunikuje co nejblíž. Každý den s nima rozebírá rodinné situace, jejich problémy a vlastně pomáhá jim hledat cesty, jak dál, jak se vzděláváním, tak mnohdy i často v rodinách, v jejich tíživých situacích. Naše škola se dlouhodobě snaží o to, abychom zvedli vnitřní hodnotu našich žáků, aby jsme zvedli renomé naší školy, protože jsme v sociálně vyloučené lokalitě. Využíváme dvouhodinové aktivity, což je teda nástroj B6, a potom 32-hodinové aktivity, který je nástrojem B7. Jsou to zážitkové programy, kdy ti žáci získávají určitou dovednost a odchází z toho programu s tím, že ví, co umí, nebo ví, co se naučili, nebo ví, k čemu to budou potom používat. Takže tam se domlouvám s panem ředitelem na workshopy, chodíme tam s nimi, aby skutečně si rukama okusili, co znamená ta práce toho automechanika, co znamená ta práce toho zedníka, toho instalatéra. Kariérové poradenství v naší škole řeším já, protože jsem vlastně výchovný poradce a zároveň i kariérový poradce. A je to vlastně o individuální práci se žáky 9. třídy, 8. třídy, kteří vycházejí, a hlavně u nás na naší škole je to o individuální práci s rodiči. Hlavním cílem projektu je realizovat řešení vedoucí ke snižování rostoucích nerovností ve vzdělávání. Metodicky bude po celé České republice podporováno nejméně 400 škol s vyšším počtem žáků se sociálním znevýhodněním.